Vládní ministři jsou ustrašení králíci, nebo jednání s premiérem jsou šílená. I tato silná slova na adresu premiéra Andreje Babiše zazněla v diskusním pořadu partie Terezie Tománkové. Zástupci opozice i vládní ČSSD kritizovali způsob, jakým premiér jedná a vládne. 9 ministrů se tam boje jak králíci. A když premiér zařve, tak zalezou posud a koukají do zemi. Domluvit se s premiérem Andrejem Babišem je nereálné. Kritikou dnes nešetřil jak vládní zástupce ČSSD Ondřej Veselý, tak zástupci opozice. My jsme vedli vyjednávání i s ministry a spousta z nich se zaklínala. Byli zděšení z toho, kdy jim do toho premiér zase zasáhne. Ta jednání jsou s ním šílená. Někdo odborně rozhodne a on si PR vyhodnotí, že to je blbě, vstoupí do toho a úplně to zhodí. A to je prostě opakovaný problém. Kritika ze strany zástupce vládní strany proto vyvolala zásadní otázku. Jak chcete jako sociální demokracie v takové vládě pokračovat? Protože to, co tady říkáte, je poměrně šokující. Tak když z té vlády utečeme, no tak to už bude jenom na toho člověku, který to úplně chautuje. Na obranu premiéra Andreje Babiše se staví komunisté, kteří kabinet tolerují. Sociální demokracie zabránila návratu dětí do škol a zabránila tomu rozvolnění sportu. Takže za ten chaos, který tady je, za to může především sociální demokracie. Krizi ve vládní komunikaci by prý nevyřešil ani odchod ministrů ČSSD. Podle části opozice by je nahradili lidé loajální prezidentu Zemanovi. Pořád zůstane ta vláda politická. Pořád to bude vláda, které vládne premiér, a pokud do toho bude zasahovat tak, jak zasahuje, tak to nebude fungovat. Podle zástupců opozice ale není vhodná doba na to vyslovit vládě nedůvěru. Ba naopak, podle nich je nejdůležitější najít společné řešení situace. Adéla Jelínková, CNN Prima.